Čau, tebe se poznávám, čau. Už je podmínila. Tak si jaký dejte pusu, jedině se na to těšíte. Jsme byli, hovlí, našle, pilní, Tam v kůdě byla nějaká velká dětka, ne? Monstera. Monstera. No. Hlasuju, protože jsme otírali stěvícky odprávku. Tak co letělo tenkrát, Luďku? Nějakej hit z 67. Tak pozor, tam jsi po druhý den, no. To vím, že jsem na poprvé rozvedená. No to ani nevím. Ahoj, jasný. Ahoj. Čau, čau. Já ti to řeknu, kdo to je. Teda, ne, teda opravdu. Musí dát, dá si něco klidně, nějakou vodu. Malý pílo. Vendo, opětej pro Juču malý pílo. A to bylo fůz, dále byla základní škola. Jsme byli na gymku, ale právě jsem říkala, my jsme Ilonou jsme furt byli v opozici. My jsme furt na všechny nadávali, No, zase tady, jo, tady bude na to, ale se